a budu vás provázet prezentací produktů a příležitosti společnosti FG Express. Máme tady první skutečně globální obchodní příležitost. Většina firem jsou pouze v několika zemích, navíc většina amerických produktů jsou díky dovozu, DPH a clu v Evropské unii dvakrát dražší než v Americe a my tu máme stejnou příležitost pro všechny země za stejnou cenu. Tento sen uskutečnil Ron Williams, veterán v oboru s mnoha oceněními a 25letou praxí. Je to bývalý prezident MLMEA, tedy multilevelové mezinárodní asociace, a je to zakladatel společnosti Forever Green, která velice úspěšně funguje na trhu 10 let. On na cestě po Asii objevil geniální produkt, okamžitě rozpoznal obrovský tržní potenciál a sestavil tým, aby tento sen zrealizoval. Jsme stále ve fázi pre-launch, oficiální otevření bude až v květnu roku 2015, nicméně stojíme na silné firmě, která je na trhu 10 let a management má více než 160 let zkušeností v oboru. Mají za sebou 12 milionů poradců, vybudováno 30 000 diamantových pozic, vyprodukováno více než 6 000 dolarových milionářů a dosažený obrat 25 miliard dolarů. FG Express uvádí Powerstrips, první náplast s multifunkčními hybridními technologiemi na světě, první medical device class 1 produkt v této branži zalistovaný FDA. Food and Drug Administration schvaluje všechny potraviny, léky a doplňky výživy na trhu a my jako jediný v oboru máme označení medical device první třídy, což znamená léčebná nebo zdravotní pomůcka. Jedná se o kombinaci patentované směsi bylin, minerálů a prvků s přelomovou technologií, která využívá svalstvo a tkáně na vytvoření energie v místech bolestí a těžkostí a tím aktivují v těle zdraví a léčení. Je to tedy kombinace tisíciletých znalostí o bylinách s moderní technologií. Náplast obsahuje korejský červený ženšen, exkluzivní mořský fytoplankton, kalcium, magnézium, draslík, jonty stříbra, germánium a patentovanou technologii. Náplast vyvinul doktor Min-Soo Kim, který vlastní více patentů za svoje transdermální vlnové technologie. Na obrázku vidíte fotografii infračervenou kamerou. 15 minut po použití Powerstrips dochází k prokrvení celých zad. Živiny v Powerstrips podporují vlastní tělesný léčebný systém, tedy systém samohojení. Výsledkem je více energie a výdrž, lepší koncentrace a zlepšené duševní zdraví, detoxikace, čištění, podpora kardiovaskulárního systému, zredukování úrovně stresu, zdravější spánek, posílení imunitního systému, zlepšení sexuálních funkcí, úleva od bolesti a trápení, no a náplast dodává tělu 100% bioživiny po celý den i noc až po 48 hodin. Miliony lidí na celém světě hledají řešení. 1,5 miliardy lidí trpí chronickou bolestí a zde je pro ně zdravější alternativa. Powerstrips jsou mnohem více než jen úleva od bolesti, dochází také ke zlepšení kvality a vzhledu pokožky. Máme výsledky s celou řadou kožních problémů, jako jsou bradavice, pigmentové skvrny, křečové žíly a popraskané žilky, popáleniny, podlitiny, lépe se hojí různé rány, jsou výsledky dokonce s lupénkou a dochází i ke zlepšení vzhledu pokožky, co se týče stárnutí a vrásek. Také různé lišeje a pupínky. Je zde tedy možnost volby. Tradiční prostředky proti bolesti anebo Powerstrips, problémy se žaludkem anebo zdravější řešení. Popřemýšlejte, koho znáte kdekoliv na světě, koho něco bolí.
FG Express vám dává do vašich rukou celý